Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Hostem studia Triko je tento týden Radek Vondráček, nejvýše z našich hostů, nejvýše ústavně postavený člověk, sice už ne teď, ale v té ústavní hierarchii, když jste byl předsedou poslanecké sněmovny, to jste byl trojka, prezident, šéf senátu a tak dále. Už je to dávno. Tady ministři, byl tady bývalý premiér, ale to je víc, to je víc. No, já jenom taková poznámka. Číslo 3 je předseda poslanecké sněmovny z nějakého protokolárně. Nicméně je to trošku zvláštní, protože ta sněmovna má samozřejmě větší a má větší ten politický výtlak. A logika by velela, že sněmovna bude číslo 2, stejně jak je to v Polsku. Ale traduje se to, že to ještě z dob Václava Havla, který moc nemusel Miloše Zemana, který byl v té době předseda poslanecké sněmovny, a že tak dali tu horní komoru u nás jako protokolární číslo 2. Ale to je jenom taková odbočka. Jo. Jinak už je to dávno, opravdu už někdy si na to ani nevzpomenu. Prostě je to pryč, bylo to jiné volební období. V současnosti jste šéf ústavně právního výboru. Jaké to je, když měníte z kanceláře? Já myslím, že ta nová koalice se po vás trošku povozila, když znemožnila, abyste byl tedy aspoň místopředsedou sněmovny. To bylo kvůli tikitaře, jak jste tam hráli, nebo kvůli něčemu jinému? Asi kytara to nebyla. Potom, když měla řeč paní předsedkyně, když jsme ji zvolili, tak říkala, že taky zpívala ve sboru. Že byla zaspívala, tak někoho to možná trápilo. Těch důvodů bylo víc. Z dnešního pohledu jsem za to vděčný, protože bych tam možná nebyl šťastný v tom sedmičleném obsazení toho předsednictví, toho vedení sněmovny, být opoziční místopředseda není jednoduché. Je lepší být předsedou výboru, než být někde místopředsedou. Abych tady řekl, jak to říkal, myslím, Julius Caesar, je lepší být v této vesnici první, než v Římě druhý. Jo. Nehrálo v tom roli taky ta vaše návštěva Miloše Zemana, když na tom byl tedy špatně a když byly ty tendence tedy využít toho a využít dneska, ten článek k jeho odvolání? Dneska, když se o tom bavíme, když víte, že Miloš Zeman vystupuje, já jsem za ním byl nedávno na návštěvě, vypadá líp než před lety. Jo? Tak je to až neuvěřitelné, usměvně, ale taková byla doba a to byl jeden z těch hlavních důvodů, že já v době, kdy ho v podstatě pohřbívali, tak jsem za ním byl na návštěvě a veřejně jsem řekl, že s duševním stavem je to dobré, že se ten stav zlepšuje. Užil jsem si svoje, poprvé na posežutě jsem za dopoledne vybil iPhone, to byl takový tlak těch médií ohledně té návštěvy, nevěřili mi to prostě náhodou se to nahrávalo. Tak zaplať pánu, že někdo pořídil záznam a do dneška jsou lidi, kteří si myslí, že to bylo nějaké sestříhané video. Tak ale to, že ten dneska už se tomu smějem. Miloš Zeman vypadá jako Jura, když to malinko přeženu, o to větší to je důkaz toho, jaká to byla s proměnutím sviňárna, ten pokus ho tedy porovat z funkce. Když on používal slovo puč, já ho nepoužívám, ale skutečně to byl pokus o obsazení nejvyšší ústavní funkce a já to opravdu některým těm senátorům, kteří se chovali, řekněme, jako hyeny, já jim to nikdy nedokážu odpustit. Myslím, že ten lidský rozměr byl větší a odsouzení hodným bylo mnohem závažnější než ten politický. Prostě tohle by se nemělo dít, tohle by se nemělo stávat ani politickým protivníkům, když se jedná o zdravotní stav a o ohrožení života. To je otázka morálky. Chvilku počkat. To není otázka politiky, ale oni prostě nemohli odolat. Radku, já jsem vás sem pozval. Impulzem byl, díval jsem se v České televizi na Události komentáře, kde jste byl jedním z hostem a proti vám tam seděl Pavel Žáček z ODS a Michála Šojdrová, lidovecká europoslankyně, a já jsem prostě téměř nevěřil tomu, jaké věci tam říkali. A vy jste tam statečně hájil právo říkat, co si myslíme, právo na svobodu slova, právo na svobodu projevu.
vy jste právník, víte, co jsou to ty dezinformace? No, já se teda moc nedívám na Českou televizi, se přiznám, tak vy jste se šťastný díval. Člověk. Já do ní teda chodím, ale moc se na ní nedívám, říkám to otevřeně, protože jsem často zklamaný z toho, jakým způsobem jsou ty informace předpřipraveny divákům, jak vždycky někdo říká, tak se večer pojďme na Českou televizi, ať víme, co si máme myslet tenhle týden. Mám velké teďka očekávání od nového pana ředitele, tak dáme jim šanci. Já si na to koupím lístek do první řady. Dáme jim šanci, je tam spousta skvělých lidí. Zase my tu Českou televizi opravdu potřebujeme, protože pro ty politiky je to opravdu platforma, která vám dá prostor, často vysílá živě. Pro ně by měla být naprosto svatá ta vyváženost. To má být prostě nejvyšší hodnota. Teď už jsem zase četl nějaký komentář člena rady České televize, kde že velice se rozčuloval nad tím, že by snad opravdu měly být omezené fungování na sociálních sítích. Že by to mělo být součást nějakého etického kodexu těch redaktorů. Což si myslím, že nějaký smysl dává. Prostě chceš dělat pro médium veřejné služby, má to určitá pravidla. Stejně tak, jako to mají třeba nějaká pravidla, třeba nějaké komory. Jak se mají chovat advokáti, jak se mají chovat notáři, na tom není nic ještě tak ke kritice závažného. Ale zpátky k té debatě, tím jsme máme začít. Dezinformace nebyla doteďka definovaná. Mě mrzí, že každá debata v televizi všude, tady si třeba o tom pěkně popovídáme. Proto jsem přijal pozvání, že jsem si říkal, nikdo mě nebude skákat do řeči. Je to teda zvláštní být vlastně u politického konkurenta. Být pozván. Ale tak třeba se dočkáme toho, že budeme koaliční partneři. Ale říkám, věděl jsem, že tady bude na to téma debata. Takže chybí mě nějaká seriózní odborná debata analytická, co je to vlastně dezinformace. Že žijeme v digitální době a že ty dezinformace jsou, to každý uznává. Pak je ale potřeba taky rozlišovat opravdu dezinformace, které škodí té zemi, škodí tomu státu, mají opravdu velký potenciál něco způsobit. Proti těm se ten stát nějak může bránit, jenže bohužel dneska se to už rozplyzlo, že vlastně máte nějaký názor, který nekoresponduje s tím všeobecně požadovaným, s tím prostě s tím správným a už o vás řeknou, že šíříte dezinformace. A ta samotná, i kdyby to třeba byla dezinformace, tak ale není třeba škodlivá, nevyvolává nějaké důsledky, co se týče obrany schopnosti země nebo nějaké strategické bezpečnosti. Je to prostě jenom nějaký názor, ten člověk tomu věří a šíří to. A ta hranice je strašně tenká a nikoho zatím z těch, kteří proti ním bojují, nenapadlo definovat teda, co to vlastně ta dezinformace je. A jestli jste si všimli, tak se ta, naopak se to rozvírá ty nůžky a už je dezinformace kde co. No jiný názor. Co je svět světem, tak lidé měli, mají a budou mít různé názory a v souboji nebo ve střetávání těch názorů se může zrodit něco nového. A taková ta platforma, kde by se ty různé názory měly potkávat, je třeba právě ta Česká televize, kterou si povinně všichni platíme, ale ani tam nezvou nositele všech názorů. Tam jako daleko větší možnost prezentace názorů má ta takzvaná liberální demokracie dnešní, která všem není už ani liberální, ani demokracie, natož vyloženě konzervativní názory. No a ještě se teďka objeví další, samozřejmě teďka je strašně ještě módní slovíčko narrativ. To je ještě něco nového, to úplně mi vždycky stávají chlupy. A další věc, na kterou teďka narazíte, je opravdu, že už se neřeší argumenty. Už prostě nepředkládáte tomu svému protěžku, co máte pro, co máte proti, ale už vás rovnou onálepkují a prostě vy jste ten dezinformátor, vy tady jste vlastně, a ten slovíčko narrativ se často používá v těch dokumentech KRITu. Toho krizového informačního týmu, jak to je na ministerstvu vnitra, který už jsem několikrát řešil na půdě poslanecké sněmovny. Nikdy mi neschválili mimořádný bod, že bychom to řešili. Nikdy mi neschválili nic o dezinformacích. Teď jsem namítal, že tato vláda si zaplatila, to jsou desítky milionů, co se platí z rozpočtu ministerstva na propagaci. Takže místo, aby přesvědčovali ty lidi, oni sami jako volení politici, argumenty,
aby obhájili svoje kroky, tak si zaplatí PR agenturu, která má vlastně jim pomoct je vylíčit v dobrém světle. Já považuji, a určitě to znáte z metra, ty nástěnky, prostě ty světelné reklamy o jednotlivých krocích vlády, jak to dělají dobře, já to považuji za skandální. Prostě to nikdy nebývalo. A teď jsou to opravdu milionové částky. Dokonce na ministerstvu práce a sociálních věcí tam byla zakázka, že součástí toho bylo měření nálad společnosti, kde vlastně se snažili už nějakým způsobem mapovat, jak to na lidi působí ta jednotlivá opatřením a jak jim to mají správně servírovat a vysvětlovat, jak se jim dostat do hlavy. A tohle tady, myslím, nikdy nebylo. Takže my se dostáváme do stádia, kde prostě máme tady vládní propagandu a součástí té vládní propagandy potom je i, že vás označí za šiřitele dezinformací. Já jsem potom vysílání, co jste říkal, hodou okolností šel na internet, objevil jsem studnici citátu Larryho Flinta. Larry Flint, to byl slavný film Lid versus Larry Flint Miloše Formana. Já si vzpomínám, jak o něm mluvil třeba Václav Havel, který byl se svojí ženou na premiéře. Já jsem tenkrát ten film moc nechápal. V té době, on v těch 90. jsme tu souru slova měli vlastně úplně největší, jako jsme mohli. Ne, tak to a, teďka zpětně objevuju Larryho Flinta a on mimo jiné říká, že svobodu slova nemáte proto, abyste poslouchal názory, které vám vyhovují, které se vám líbí. Ale vy jste právě vyslechl si názory, které jsou proti vám, které se vám nelíbí, které jsou vám protivné. Přátelé, aniž jsme se jakkoliv domlouvali, já tady mám citaci z toho filmu, kdy ten Edward Norton, který hraje toho advokáta Larryho Flinta, tam sedí mezi těmi, před těmi sloupy toho nejvyššího soudu a budu citovat. Jo. Podstatou prvního dodatku je uznání důležitosti svobody myšlenek. Svoboda projevu není jen součástí svobod myšlenek jednotlivce. Je také zásadní pro hledání pravdy a pro životaschopnost společnosti. Při diskusi o věcech veřejných jsou i mnohem méně obdivuhodné myšlenky chráněny prvním dodatkem. No, svoboda slova je to, že se můžou říkat i ošklivé věci, nepříjemné věci, protože ono se může časem ukázat, že to, co bylo vydáváno za lež, nebo za dezinformace je pravda. Teď tady jsme už několikrát citovali tu anekdotu, jaký je rozdíl mezi pravdou a dezinformací. Půl roku. V době covidu jsme se o tom přesvědčili několikrát. No, to měl jsi někde na internetu, někdo vtipně. Prosím vás, nemáte někdo nějaké nové fake news? Ty staré už se všechny potvrdili. No, přesně. Má tedy stát bojovat proti dezinformacím? Určitě jsou dezinformace. Veme se... Vážně, to může být nástroj i nějakého hybridního boje. Jestliže to jde, jestliže jde ovlivnit veřejné mínění v nějakém jiném státě, tak nepochybujte o tom, že už to někdo dělá. A jestliže se může nějakým způsobem opravdu třeba narušit bezpečnost země, opravdu v těch nejzásadnějších strategických věcech, tak tam ten stát má bojovat. Já jsem slyšel, že velice takový, řekněme, pragmatický přístup k tomu je třeba Izrael, který se s tím prostě setkává. A tam oni říkají, tam jde o to rychlost reakce a vysvětlovat. Je to vlastně boj o pravdu. Nemůžete bojovat s dezinformací tak, že budete zakazovat, co lidé budou říkat a co si mají myslet. Já jsem velký fanoušek science fiction a je spousta románů o tom, kam to vede. A vždycky se všechno vykecá, vždycky se všechno nakonec ukáže. A naopak, to těm... Každý má právo být třeba i za pitomce. To je prostě nezadatelné právo. A ti, kteří se chovají nějakým způsobem na tom internetu a šíří třeba opravdu nesmysly, tak když je budeme zakazovat, tak spíš je tím, to bude mít opačný efekt. Spíš to u určité skupiny lidí vyvolá, tak oni ho zakazují, jestli na tom teda nebude přece jenom kus nějaké pravdy, že to je potom ten efekt toho overkill. Když to přeženete, tak tomu naopak dáváte legitimitu. Takže jediná cesta je opravdu svoboda slova a střetávat se s argumenty a ne propagandou. Já vždycky v téhle souvislosti říkám, že George Orwell svůj slavný román 1984 napsal jako varování, nikoli jako na návod. Já jsem to používal, tohle se, mám někde na Facebooku svém, protože opravdu je to krásné. A já jsem si nedávno teda
Já jsem to četl jako kluk a teď jsem si zakoupil audioknihu a byl teda velmi, velmi předvídavý a velice moudrý ten George Orwell. No, já vyprávím občas historku, že jsem zašel před časem do knihkupectví a já totiž jsem ten román poprvé četl v roce 1984 jako jakýsi samizdat. A před časem jsem byl v knihkupectví a koukám, tahle ta knížka tam byla, tak jsem si ji koupil. Já jsem si den koupil, já jsem si znova přečet a fakt jsem se zděsil toho, jak ta doba, kterou žijeme, se tomu strašně podobá. To... A zděsil jsem se toho. Taky, ta knížka mi nic neříkala, v té době ještě jsem byl vlastně kluk za prvé. A to je stejně s tím filmem o Larry Flintovi, který říkal, jsem nejhorší z vás. Jasně. Když ochráníte mě, ochráníte všechny. Přesně, přesně. Velmi úzce s tím, o čem se bavíme, souvisí to nadužívání trestání verbálních trestních činů. Já mám pocit, jestli říkám správně ta čísla, že víc než 50 lidí bylo v posledních době odsouzeno za verbální trestné činy a popotáhováno je dalších, já nevím, 150-200. Je to dobrá cesta? To má víc úhlu pohledu, já trošku teďka budu za právníka. Já si myslím hlavně, že co je úplně nešťastné, že se ukládají tresty odnětí svobody. Já chápu, že ten soudce to v některých případech nemá jednoduché, protože třeba musí dát souhrnný trest, že tam toho bylo víc. A ono se to nasčítá, že dá. Ale dávat za verbální projevy trest odnětí svobody si myslím, že je o principiálně špatně. Že by se to, že by se ta společnost takhle neměla chovat. A přece jenom i ti soudci mají nějaké mantinely, můžou se v nich pohybovat a tohle to není dobrý trend, jako obecně. Jinak Česká republika máme strašně moc vězněných osob, máme ke 20 tisícům. To je úplně nepoměr vůči zemím, jako je Rakousko prostě a jiným evropským zemím. A je to taky trošku ten náš vězeňský systém a systém trestního práva nešťastný. Máme příliš mnoho těch trestů odnětí svobody, takže to je součástí ještě toho problému. A ještě do toho přidávat za verbální projevy tresty odnětí svobody je špatně. Takže když už, tak jiná forma trestu. A navíc si myslím, že ten trend, že se ty tresty ukládají, že to není dobré, protože nám někdo může potom po právu namítnout, tak už máme politické vězně za názor. Nelíbí se mi to. Zda ty soudy... Já nesouhlasím s těmi lidmi, kolikrát jsou to věci, že opravdu jsem proti tomu, co řekli. Já s nimi nesouhlasím. Ale čí byl ten citát? To byl Připisujou to Voltérovi. Nesouhlasím s vámi, ale on budu... On to neřekl, řekla to ta paní, co mě psala ten životopis. Vždycky budu bojovat za právo, abyste to říkali. Takže v takové situaci jsme. A jsme v situaci, že někteří, byť to nejsou Larry Flintové, tak už prostě i u nás jsou lidi, kteří bychom spíš měli ochránit, protože tím ochráníme sebe. Ono se to v dnešní době přeměnilo na nesouhlasíme s vámi a proto vám zavřeme hubu. No je to, že si říkám, trend. Problém je ten trend, že to opravdu vidíme. Ale já myslím, že ještě pořád v téhle zemi máme svobodu slova, můžeme to říkat, jsem poslanec. Říkáme to v parlamentu, je nás víc, konalo se tam už hodně akcí o svobodě slova. Tak já si myslím, že to téma pořád zvedáme, hlavně teda my z opozice. No a pak je tady ještě jedna věc. Já říkávám, že jsme země dvojího metru, že někoho za některé hnusné výroky soudí a člen ODS, řeporyjský starosta, mluví o vraždění, tuhle nabádal k zavraždění pana docenta Ševčíka, děkana Národohospodářské fakulty VŠE, a policie to odložila. Nebo dostal nějakou pokutu. Pak měl nějaké výroky zase o vypalování a vraždění v souvislosti s Ukrajinou, má toho víc. Já na to zásadně nereaguju, protože já si pořád myslím, že z jeho strany je to v podstatě kalkul. Že z jeho strany je to připravené představení a já na to nebudu naskakovat, takže já jsem se nikdy panu Novotnému nevyjadřoval, ale máte pravdu, že pak rozum stojí nad tím, když on mává papírem a říká, já mám krytí ministra vnitra.
ten pan ministr má v tuto chvíli máslo na hlavě a má vysvětlovat kauzu Dozimetr a v televizi se pomalu nic nedozvíte a v těch mainstreamových médiích, tak samozřejmě, že ten dvojí metr, to je oblíbené téma Patrika Nachera, ale to je alfa omega, pardon, to je to, co teď řešíme denně. No. Ten dvojí metr je ve všem. A v Řeporích si u něj dveře podávají předseda vlády a prezidentští kandidáti a člověk na to kouká a říká, neví, co si má myslet o tom? Ne, to jsme se to dostali. To je úplně neštěstí dnešní doby, co si budeme povídat. Čas strašně rychle utíká. Ještě bych se dostal k jedné věci. ANO. ANO je tak podle mého pohledu taková vlastně trošku široko rozchodná strana. Andrej Babiš to kdysi zakládal a tvrdil, že ANO je pravice. Pak, jak šel ten čas, tak jste byli trochu spíš vlevo a teďka jako přece tam nabírá na vrchu ten konzervativní proud, což si myslím, že je dobře z mého pohledu. A vyloženě se mně líbí Babišovo přátelství s Viktorem Orbánem. Ale to ANO je společenství lidí, které jsou, kde jsou různé názory. Vy jste teda spíš vpravo a konzervativec, nebo jak to máte vyhrát? Tak samostatný pořad bychom na tohle teda potřebovali. Tak jsme ta catch-all party, my jsme měli nějaké ideové konference a tady tohle pojetí našeho hnutí prostě tam opravdu zvítězilo předtím, když někdo se snažil to zaškatulkovat jinak. Já jsem to přijal za vlastní a s tím souhlasím. My máme třeba, podívejte se, máme catch-all vládní koalici. Když to je od Pirátů po Lidovce, to nemá ideově společného vůbec nic. Náves, no. To je strašný pětislepenec, který samozřejmě potom to tak vypadá, to vládnutí, protože oni mají dost problémů sami se sebou, ne ještě, aby měli nějakou vizi a někam ten stát posouvali. Republikánská strana v podstatě v Americe, to je catch-all party. Oni prostě mají systém dvou stran. A Andrej Babiš vždycky říkal, že většinový systém by mu více vyhovoval. Ano. A v podstatě díky tomu působení ANO, že to je ANO proti tomu zbytku, tak to my jsme tady dosáhli v podstatě částečně nějakých většinových prvků v tom politickém systému. Já říkám, že pravice a levice už je opravdu trošku přežité. Může se to hodit politologům, když chcete něco vysvětlit, snáze je tím něco vysvětlíte, ale už tak nelze rozdělovat ty strany. Když se podívejte, ti Piráti by měli sedět úplně vlevo a sedí vpravo. Vlevo, kde seděli komunisti, tak sedí SPD. Si myslím, že to není úplně jako, že kdybych to rozděloval na pravo a levo. Takže tedy zasedací pořádek ve sněmovně. Když to neplatí ve sněmovně, tak to potom už neplatí nikde. To tak je. No a myslím si, že ten hlavní střed, teď ten názorový, já bych řekl, až civilizační, tak je teďka na tom zákopu progresivisté a ti, co nám chtějí tady zlepšovat svět za každou cenu versus konzervativci. A jestliže já jsem kluk z Moravy a prostě jsem nějak vychovaný a mám prostě v sobě tu tradici a já chci, aby ten svět byl, já si myslím, že stejně u nás se máme nejlíp a že na té Moravě to je to pravé a tam ty hodnoty máme, které mě vyhovují, tak jsem konzervativec. Tím pádem versus. Ale v podstatě to není, že bychom se mi rozhodli v hnutí ANO, že teď a teďka zacílíme na tyhle voliče, ale ten svět se mění. Jasně. A my se k tomu nějak musíme postavit. A když vidíte, co se děje, ta tvrdá bruselská linie, která je opravdu progresivistická a má u nás zastoupení politické v tom TOP 09 a v těch Pirátech, tak logicky se musím postavit proti ním a logicky v tomto světle jsem konzervativ, i když to slovo má původně trochu jiný význam. Mm. Ale jinak já obecně jsem konzervativní. Radku, co se týče ústavy, neměnit. Čas strašně letí, už jsme na konci. To není jediný důvod, že mě to zavolalo, co jste říkal tenkrát v té České televizi, ale my jsme v Trikoloře realisté. Realisticky jsme si vyhodnotili situaci, proto jsme uzavřeli memorandum o spolupráci s SPD. A já neočekávám nějaké zásadní změny na české politické scéně, tudíž ono se to zas tak moc po příštích volbách nezmění. My, pokud se dostaneme do poslanecké sněmovny, a myslím si, že jsme pro to leco udělali, a navíc v koalici s SPD,
když budeme chtít převzít vládní odpovědnost, tak moc toho na výběr, s kým to udělat, nemáme. A to je tak jeden z důvodů, proč jsem vás pozval, protože si myslím, že lidé, ať nebo politici, ať jsou z různých stran, tak spolu mají mluvit a my se zcela určitě nebudeme rozlížet po těch stranách pěti koalice. To jste mě připomněl teďka. Jak jsem teďka na návštěvě u Miloše Zemana říkal, jsem levicový konzervativec. Takže konzervativec může být levicový i pravicový. Dneska to už opravdu nesouvisí, jestli jste vpravo, vlevo, ale opravdu jak se postavíte k tomu progresivismu. Já hledám to správné slovíčko, zatím ho nemám. A teďka ještě jsem objevil, že Piráti někde použili termín konzervativní extremisté. No, tak jestli ze mě udělají konzervativní extremisté. Co je extrémní a co je konzervativní, to nás čeká debata. No. Přátelé, naším hostem byl místopředseda ANO. Ano. A šéf ústavně právního výboru Poslanecké sněmovny Radek Vondráček. Jsem rád, že jste tu byl. Děkuji za pozvání, příjemné popovídání.